Dámy a pánové, asi nikomu nemusím říkat, co je to fotbal. Je to nejznámější sport na světě a taky nejhranější. A EA, EA Sports, nám každým rokem vydává nový a nový hry. A ani tuto rok nebyl výjimkou. Zdravíčko, Minecraftiáci, já jsem do toho vítám vás u nový série, nového videa, novýho dílu a taky prvního dílu ze hry FIFA 18 a přesně cesta. Hunterův návrat. Jdeme rovnou na to, já vám budu moc děkovat, když dáte nějaký like, když dáte odběr, nebo když budete video sdílet, tím mi úplně nejvíc pomůžete. Díky taky hlavně všem, kteří hlasovali, jaký tým mám hrát. A jo, takže já vám teď řeknu, za jaký tým budeme hrát. Dával jsem vám na výběr z Arsenalu, z Chelsea, z Liverpoolu, z Manchester City, z United a z Tottenhamu. A já vám to teda teď řeknu. Každopádně děkuju všem, kteří hlasovali. Je to Chelsea, takže budeme hrát za Chelsea a gratuluju těm, kteří napsali Chelsea. Je mi líto těm, kteří napsali třeba Tottenham nebo Arsenal, protože ty byly oba dva na druhém místě. Manchester City nikdo nehlasoval, ani Liverpool a Manchester United měl 3 hlasy asi. Každopádně díky teda Chelsea a my se pustíme do toho. Takže tady si vybereme, co chcem být. A já asi budu podhroťák. Já budu podhroťák, ofenzivní záložník. A stejně budu běhat do toho útoku nejbliž. Možná si tam dám toho útočníka. Dáme útočníka, hoši, ať je to trošku masakr. Střeba je dobrý, no vlastně tady je klíčové vlastnosti. Dribbling máme jakž tak, střelbu, longshoty nic moc, a je to spíš jen na křídla, takže v pohodě a rychlost, Hunter je rychlej, takže dáme si útočníka. Budeme hrát místo Žiruda. EA Sports Presents. Roberto Carlos. Shit! This isn't exactly how I planned to spend the last day of my holiday. Mate, couldn't come all the way to Rio and not experience some real life. Bude tady někdo třeba obrázek Pelého? This is what it is. Bych byl cára. Nebo Neymar by to mohl být. Nebo ten Roberto, Ronaldinho, nebo Roberto Carlos. Všichni taky by tady mohli být. Neymar! Here we go. It's the same all over the world, mate. Different streets. Same dreams. Jo jo. Ty vole. Osobnost. Oh, steady Eddie, nothing rattles you, does it? Roberto Carlos. Legend. Well, maybe I'll play for you. Jo jo jo, Alex. Oh yeah, right. And you'll never take a free kick like me. Alexander, Alexander. Vem jogar com a gente. Premier League. Who doesn't know who you are? Danny Williams, big championship star. Devil, wow. Renan, vamos beijar com a gente. Oh shit. Dude, Ronaldo, soon. All right. Hey. Yeah, Gareth Bale. And he's on my team. Right, fair enough. Time to je určitě Marcelovo syn, má stejný hairstyle. On byl taky David Luisa, ten je vlastně taky z Brazílie. No jo, jo. Jak se rozehrál. Okay, tak jdem proti kidům hrát, musíme to dát. Ještě, dneska jsem hrál FIFU, takže když budu nějaký fucking noob, tak se nedivte, sakra, mají autíka. Ne, oni nemají autíka, oni to hrajou tak. Hej, tu ten solo je pěkně. Já nechci, aby ten, hej, dám si na poupličku, tak nějakou kličku. On jich ještě zatím Hunter moc neumí, ale ještě bude umět. Zkus to, pohoda. On jich Alex moc neumí, no, zkus po zemi. Tak to nebylo moc po zemi. Jsem chtěl po zemi, no. Bacha! Dá nejdřív takovýhle nůžky a ty takovýhle takový noob, cože?
Co tady bouchá to sousedí, já nežiju dneska. Oh shit, teď jsem mu chtěl až moc vyškolit. Hej, tu ten taky hraje? Ty vole, to byla střela tuto teprve. Pojď sem! Co zkoušíš? Jaký nožičky? Bacha, tam je úplně volnej. Haha, negr. To nečekal. Ej, zkus po zemi. Ty vole, Alexe, ty neumíš po zemi? Když dvakrát máčkneš kolečko, tak je to strašná runda po zemi, jako. Alexe, ty to snad neumíš? To mi neříkej. Dobře, blázky. No, nedá. Fakt to nedá. Přitom to dělám s Benzemou furt. Nebo s Lewandowskim. Mimochodem můj oblíbený fotbalista. Lewandowski je top. Krávně se jde, že půjde z Bayernu. Ohlásilo to někde na začátku léta. To mi pěkně sere. Bayern je můj oblíbený tým, no, tak. A tak co můžeš dělat? Já dám tuto klukovi a dá nějaký golaso. No tak ty vole. Ten si to zpracovat. Nevím, kam půjde. Možná místo Ronaldo, i když to není na jeho výhodnou pozici, ale to je jedno. Neříkej mi, jak to může chytit. Oh my god, Alexi, ty vole. Jako já si vypadám, že to hraju jako nubák, jo, ale... Ty vole. To tam byl jen si pěkný nub. Oni si dávají víc kliček, jak já. Ještě... Poda. Ještě 25 sekund. Budu hrozně moc rád, když dáte ten like, to si vážím, neskutečně, díky. Fakt, kdybyste se naházeli nějaký dobrý počet lajků na tohle to první videjko, tak bych byl vážně šťastný. Díky. Předem už děkuju. Do prázdny. Ty vole. Tak ještě jednou. Ty vole. Konec. Thank you very much, sir. Well played. Thank you. Good effort. Good game, mate. Thank you. Such a player. Thank you very much. Thank you. Cheers. Thank you. Good game. See you. Thank you. Outclassed them, mate. Dan and kid had some mad skills, though. Yeah, but could he do it on a cold, rainy night in Stoke? Come on. Better be getting back to the hotel. Early flight home tomorrow. Oh, yeah. Wouldn't want to be late for first day of pre-season, would we? Osobnost. Ale celá osobnost se bude měnit na základě vašich rozhodnutí během konverzací. V každém rozhovoru si můžete vybrat z impulzivní, vyvážené a klidné odpovědi. Alexova osobnost ovlivňuje jeho vztahy a s dalšími postavami. Stejně jako jeho impulzivní na hřiště. Okay. Tak dáme vyváženou. Nemůžeme se teď, co? Tak můžeme si udělat trošku srandu, ne? Můžeme si z něho udělat trošku srandu. Egoistický týpek, tak hej, udělám si z něho prdel. Ej, doufám, že tohle co není copyright, ale asi ne. Ano, že teď tady bude obrázky nějakých fotbalistů a ne krokodýlů. Ukáž se už někdo. Jo, už je tady. Ferdinand. Tady je Cristiano. Juventusák, tady je André, jasný. Griezmann, Miller, tady je super. To tam ještě dole, ale... A to čtvrtý jsem si našel. Cesta. Energy. Nice. Tak jako intro vypadalo dost dobře, zahrali jsme si proti kidíkům a takhle vypadá náš bývák, jo? Já mám lepší. Kapa.
Sociální sítě, no jasný. Naše máma, Denny jasně, nějaký týpek. Můžete si to klidně přečíst, mě to fakt nezajímá. To je takový... Hele, herní nastavení. Hraju to na poloprofi a poločas si dáme na 5 minut. Na 4. Dám s... ne, na 5, jo, na 5. Dám si takovýhle klasický míč. Takže jo. Ej, moje oblíbená věcička. Tetování. Jdeme si pěkně potetovat pana Alexe, protože kurva, správný fotbalista by měl být sakra potetovaný, ne? Tak, šatník, tečka, takovýhle bílé námořný. Námořný, docela nice. Hele, já si dám tuto tmavošedé, dlouhé rukávy. A tady se mi nic nelíbí. Já dlouhý rukávy fakt nenosím. Já mám rád tu mikinu, ta je úplně top. Ta je top, tuta mikina. A nebo ještě tuta je v pohodě. Mám si tu. A kalhoty, se těším, až budeme mít tu, ty jsou úplně top. A tak asi si dám teď za... Pardon, ty krása, to je škytám. Asi si dám teď normální. A boty, že jo? Moje oblíbený červený. Já mám taky červený boty, ale nemám je takhle pruho. Tuty budou ještě lepší. Tak, to bychom měli jakoby zhled. Takhle v šatníku. A teď to bude účes, takže... hezky na podbu, jo? Co to mělo taky podbané? Hej, co si dáme? Dele Alli, ne? Já bych si dal tuto klasický, mně se docela líbí. To se mi moc nelíbí. Já si dám klasický. A jdeme na tetování. Takže vpravo na krku. Jak vypadá toto? Škorpion. Ten vypadá docela solidně. Kotvu. Dáme si tu kotvu. Tady. Tady nic moc není. Tady si počkám na nějaký lepší, ale tak asi si tam zatím vzní z kota. Tak, hezky vzadu na krku, ově. A tuto. Koruna, ta vypadá top. No, tuto chci. Tuto bych chtěl, co vypadá úplně mega. Ale ty kořeny taky nevypadají špatně, ale není to tak barevný, takže asi jenom korunu. Teda není barevná vůbec, ale to je jedno. Tady, to si dám. Tady není nic moc, jako byla, tak asi si dám tuto, ne, tuto, jo. A levá ruka, je tady něco, chobotnice, když jsem to hrál ještě jednou, tak to bylo úplně top, tu si dám chobotnici. A takhle nějak vypadá náš Alex Hunter, hezky potetovaný maniak, jak se mi to líbí. Adresy, Chelsea, tak, normální. Ten má Azpilicueta, týmový styl. No tak asi si dám ten týmový styl, ne? No to je úplně stejně, ale to je jedno. Máme 29 zatažený. Ne, to má jenom Valencia z Manchesteru. Tak. To spodní triko ale nevypadá vůbec špatně. To já si dám to spodní tričko, to vypadá úplně top. A to potom nejsou vidět moje tetování. Tak, kopačky. Na kopaček taky hodně záleží. Tady dole jsou nejlepší. Takovýhle na Messi, jo? Podle mě měl tu ty Messi, že no, takovýhle klasika černý. Hele, asi si dám... Tu ty jsou Messi, jo? Počkej, Chelsea má, že jo, Nike. Tady žádný Nike nejsou. Do prdele. Tady nejsou... Proč tady sakra nejsou... Kam jsem mluvil, sakra? Proč tady nejsou žádný Nike, když sakra Adidas, když sakra Chelsea má Adidas, ale tak asi si dám tuty. Jsou docela nice. Já si to dám. Hej, kam? Jo, tohle je dobrý, ty. Když tu plémble, nevím. Asi dáme co jinýho než růžový, že jo, ty píče. Ale asi, aby se nám to hodilo k tomu, tak asi si dám
Aby se hodil k kopačkám, tak si dám tuto. Co to je? Preferovaná noha. To jako, čím budeme kopat, no tak pravou asi. A levé zápěstí. Jo, takhle. Hej, potítko, nice, to chci. Chci červený potítko. Nebo nějaký růžový. Růžový potítko. A nebo tuto je taky super. To má, to má ten Suarez. Náramek si můžeme dát, klasika. Já bych si dal asi to potítko a dáme si tmavě modré, aby to sedělo hezky k Chelsea. A až budeme mít bílý dresy, jako doma, teda hosté, tak to bude takový, Tak, to bychom měli. Takhle teda nějak vypadá náš Alexandra. A pokračujeme. A jsme na tréninku. Kapitola. První život. Ej, jak už jsou. Tady ještě Diego Costa, cože? Vypadni, já jsem na hrotu, vole. Tady má být Giroud. Má se jít do Atletika. Ty, americké, So I don't want to see anyone phoning it in out there today. Jaff has made it clear to me that no one's guaranteed a place on this team. It's a new season. So if you want to play, you need to perform Hazard, every time you step onto that pitch, starting right now. If we're going to stand any chance of retaining this title, we need to hit peak fitness levels for the start of the new season. Understand? Obhájíme ho na pohodu. Jinak Chelsea je moje můj třetí nejoblíbenější tým vůbec. První je Joe Bayern. Pořád bude, když ten Lewandowski odejde. No, asi jo. Ho mám prostě rád, Bayern. A potom... A Tottenham je druhý. Během své cesty bude Alex čelit důležitým rozhodnutím. Některá vaše rozhodnutí určí osud jistých postav. Klíčová rozhodnutí jsou nevratná, proto je činíte s rozmyslem. OK. Potřebuji se do toho zase dostat? Potřebuju trochu. Jdeme do tréninku rovnou. Jdeme rovnou na trénink. Doufám, že tam budou penalty, to mě baví ze všeho nejvíc vždycky před těma zápasama, co dělám furt. Tak. Jsme zatím v základní sestavě. Tam William, počkejte. No, asi dobrý, ta sestava asi by dobrá. Pedro tam není, Morata ani, Kante tam není, ty krása, místo něho je Fabregas. OK, ta sestava, OK, možná bych ji dal trošku jinak, ale nevá. Tak jdem na to, dám si zápas. Bakanyoko. Tak. David Luiz? Ne! Jak to, že do toho nehraje nic, žádná hudba, jo vlastně ani ne, komen! To si děláš ze mě snad prdel, ne? Můžeš mi říct, co se děje? Tak ten branka Courtois, ty vole, no, tak super. Dejte to panu Hunterovi. A ten si to nějak snad proběhne. Co, jak to, že mě Diego Costa může... Můžu odstrčit. Okay. Nádherně Cahill. Pěkně. To si děláš prdel! Jako, nemyslete si, že já jsem takový noob, já jsem Fifu jako nehrál... Ty vole, fauly. Jako já jsem Fifu nehrál docela dlouho, jo? Tak týden. Takže nedivte se, když budu teď hrát trošku špatně, jo? To prostě do prdele.
Já to hlavně hodněkrát posedu kvůli borcovinkám. Takže tak. Máme. Spíš asi, že to soluju za Huntera, no. Pořád to zasekávají nádherně. Hej, to jsem chtěl na Huntera. Co to? Co si děláš za mě snad, prdel, ne? Aha. Zkus to. Ty píčo. Mně se za tento tenhle fakt hrálo líp, já nevím proč. Jdi do prdela. Ej! Finish him! Finish him! To auto, jak tam je slyšet. Hlavně, že tady mají pořádnou pištělku, ale by tady měli, vole, aspoň do toho puštěnou jako hudbu. Hezky, ještě do půl času jsme vyrovnali. Tak jo. Já si to zkusím nějak proběhnout, tady není hazard, tuto je hazard. Hej, ty hajzle, no proto. Tak. Hej, to bude mít, sakra. Zo! A on zase stává útočník! To si děláš prdel, ne. No ne, Alonso dá gol. To od kdy? Nedá. Sakra. Fabregas, zkus to longshot, ej, longshotík, volej. Dobrý. To bylo docela dobrý gol. Hazardem. Panem Hazardem a Hazard. Tak teď udělal největší pičovinu, mohl střílet rovnou z první, nebo mohl si to prostě, měl čas docela. Protože Hazard je co? Hazard je bůh. Cože? Jak to mohl vychytat? Prostě řekněte mi jak, jako já vím, že Bakayoko je Bakayoko, jo, ale stejně. Ej, teď to bylo po školení. Ale to prdele. David Silva, Luis teda, sorry. Sorry, Manchester City. Ej, no tak nakonec jsme vyhráli. Super, jsme v základní sestavě. Ej. Ale není tam Kante. Ok, jdeme dál. Suddenly, Martin, it feels like a very, very long time ago. I really missed your positivity, Lily. You just don't realize what you have until it's gone, n'est-ce pas? So, where are we going for lunch? Oh, I'm gonna have to get out of this, boys. Ah, yes, Philip. Media day for the Premier League's new darling, see? See? Go, look, it's Alexander. Please, Mr. Hunter, please. Can I have your autograph? Boy, leave it out, right? Just don't let it go to your head, Alex. This team is not about you. It's about us. Tak, máme zase nějaký fanoušky. To kdyby skákalo i mě, to bych byl šťastný. Ajajaj. You're right, mate. You're gonna be fine. Short. It's just like a post-match interview, except you'll be sitting down and not sweating. Well, you'll be sitting down anyway. Haha. Is it true that the club's offered Alex a new contract? It's priority number one now, Jim. Might even have a few surprises for him if we're lucky. Oh, good. Just as long as Alex isn't loaded. All that matters to him now
is a new season. It's not just about the new season, Jim. Jo, na sezónu 6 ve Fortniteu už se taky těším, protože season 5 mě naprosto nasrala. I wish I ordered that someone like you, I really do. You'll be fine, love. Just be yourself. That's easy for you to say. It's real Ferdinand. Ferdinand. Alex Hunter. Alex. Hey. Thanks for coming out, man. Mate, nice to meet you. No problem. For Ferdinand, ty krása, hm? I'm sorry to be a bit of a fanboy, but I used to watch you growing up as a kid. You, Giggsy, Ronaldo. Asi myslí brzelský Ronaldo. Being here with you in front of the cameras. Když byl malý, to ještě Ronaldo nebyl z... Let's get you set up, man, come on. I'm Alex Hunter, this is Once to Watch. Nejlepší reklama na světě. When you think back to 12 months ago, you know, without a professional contract, then you have to go through an exit trial and find a club. Now today, you're a Premier League and FA Cup double winner. Like, when did you get the smell? You know, when did you know? When did you get a sense that this was going to be a special season? A už to věřím, už to jde. Věřím, že jsem nejlepší, OK? A lot of it comes down to hard work, but also having the faith of the manager, especially as a young player. That really gives you the confidence to go out there and express yourself, you know? That's the truth. It kind of helps when you've got the game in your blood. I mean, Jim Hunter, obviously a club legend. What a player. But Harold Hunter, your father, decent player too, eh? I heard that he came in after the FA Cup final. Is that true? Sakra. Pití mi spadlo. Spíš víčko. A začali mluvit o našem fotrovi. Oh, no. First time I'd seen him since he left, moved to the States 8 years ago. Have you seen much of him since? Nah. To be honest, he's just not a part of my life. My mom, my granddad, they're my family. To be honest, I really rather not be talking about Harold. But another big part of you coming up was your old boyhood mate, Gareth. Gareth Walker. Ježišmarja, Walker. A great rivalry there between the two of you now. Tell me if this is a load of rubbish, but I heard things got a little bit scrappy between you two towards the end. Is that right? Yeah, there's a lot of history there. We used to play football in the street together when we were kids, joined our first youth club together, signed for the same professional team. But it's hard. Everything changed. We were 17, just left home. Suddenly your whole life gets turned upside down and you will work out pretty quickly who you can trust and who you can't. In the end, I guess everyone reacts to pressure differently. Look, I think Gaz and I put a lot of stuff behind us after the FA Cup final. Maybe we both grew up a bit. But don't get me wrong, there's still a healthy rivalry there. Even when we were kids, we used to try and constantly outscore each other. Listen, so who would usually win then? Kdo by zmysl vždycky stavíme tým na tým? Záleží, koho z nás by se zeptal. Tak to je dobrý. Well, I guess that depends which one of us you ask. So, Alex Hunter, thanks for coming, man, and talking to us today. Good luck on a new season. Cheers. So that's it, man, we're done. Well, good job, mate. Where'd you get your questions from? And that was intense. Listen, we're just getting to the real stuff. That's what you want. But you did good, man. It was nice. All right? Well, good luck in the new season, man. All right, mate. Do you, Ola? Up next. Yeah. Guess we're the ones to watch, eh? Mr. Hunter, Mrs. Hunter. It's been a while. I can't remember the last time you called me Mrs. Hunter. Yeah, well, only seems right. Things have changed a bit, haven't they? They certainly have. We'll be outside, Alex.
top class, Alex, as expected. Gareth, didn't know they had you for this. Why would you? Won't be my agent since that mess of a transfer, have you? Yeah, well, it's, business is unpredictable, you know it is. Yeah, well, I got a run. Good work today, yeah? See you later. Mate, you're not still with that guy, are you? Of course, man, why not? Always done right by me. Well, you're one of the few. What's that supposed to mean? Listen, mate, on the level, just ask around. Taylor, he's a bit of a joke. He's a big part of my transfer blowing up the way he did. Oi, Gaz, you ready to go, mate? Guess that's me. It's good to see you, bro. All right. Good to see you, man. You too. Great job last season. Thanks very much. Hello, everyone. You all right? Oké, okay, podkreslíme Geralta. Tak, pohár Real Madrid versus Chelsea. Teď budeme hrát. Jo, teď budeme hrát a potom to ukončíme. You have to earn it first, officer. All we have to do is beat Real Madrid in the semis, then either LA Galaxy or Bayern Munich in the final. What could be easier? Sequoia? Something you should tell us about? Seems Lily here believes everything he reads. He still thinks the moon landings were filmed in the movie studio. Wake up, Shiva. Zalevim byla normální značka Juventusu. Ronaldo, co mi chceš říct? You will all know about it first, not the press. When will that be? Dneska vážně bude pohár, další zápas, 26. a teď je 26. Takže dáme si je docela. No 71 Hunter, no. No já nevím. Hrát jako Hunter, hrát za tým, vlastně, že budu hrát za tým. Tak herní nastavení, mám teď těch 5 minut. To je všechno. Budeme hrát za tým. Tak zatím si prohlédneme Instagram. Hej, už jsme tu. Už jsme tu, borci. Už jdeme. Jdeme na Ronaldo, kámo. Kámo. Připrav se, Cristiano. Takovej. Masakr si ještě neviděl. Jdi do Juventusu, prosím tě. No jasný. Alexander, right? You look good. Ježišmarja, ten má hlas, kurva. Have a good night. Ten je fakt jeho, ty krása. Swap shirts after the game? I will see what I can do. Okay, musíme se snažit a on nám dá dres. Musíme se snažit. A konečně jsou tady i ty týpci, který... Konečně nám do toho někdo bude mluvit, ty vole. Tak jdem na to. Ale no tak! Oh shit, motherfucker! Co? Po zemi, sakra, ty vole. No tak... Antre, hlavička. Bacha Ronaldo. Dobrý to ospaně. Proč jde Willian takhle sem, kurňa? Jo, on si nabíhá na longshot. Ale Bale tam je taky. Tak jo, si krása, no. Pojď. A zkus to. Ještě, volej! Ej! A dáme si jeho klasickou oslavičku.
hezky, volej. Možná jsme si měli dát dub, ale v pohodě. Pěkný. Rachna kachna. Tak jdem na to. Ne, ale to mělo být na Hazarda. A běž. Běž. Ale ty vole, kde byl Hunter, sakra? Jsem chtěl na dorážku úplně. Marcos Alonso. Jak si myslel, Carvajal? Ej! Super. Pěkná hlava. Jo, jsem si myslel, že to bude přímák, nebyl? Ty vole, ale jako šla docela pěkně. Uj! Musím jít David Luiz, jo. Ej, hned jsme si vyškolili modriče. Já bych chtěl, aby Hazard dal nějaký gol. Jdi, rychle. A zkus to longshota. To byl fakt longshot, pane Hazard. Dobrý, máme dobré hodnocení. Still great anticipation here as we get ready for the second half. Cristiano Ronaldo. Ty jo, už jsem riskoval, že budeme červenou, protože po tom míči jako nějak myšel, abych ho vyměnil, jako nevím jak vy, ale abych ho vyměnil. Co tady dělá sakra Modrič? Teda Marcelo, do prdele si to pletu. Běžíme s Mousesem. Mousesem, ty ve jméno. Zaseknout. Ha, nikdo nečekat. Nikdo jí z nic netušit a pojď. Ej, Hazard, nádherná. Dáme si pana Griezmana, i když Griezmann už teď nedělá takovýhle oslavy. Ten teď dělá pěkně lůzdra. Pěkný go. Nádherně se to prošel. Prostor a pěkná střela. Dvakrát jsem zmáčkl kolečko a on to udělal takhle po zemi, to je hodně dobrý. Ty vole, sorry, fakt, nevím co se mi dělá, prostě nějak se zasekávám strašně. Moses. Ale ty ve, on na nic, ten to není střelit po zemi nebo co? Jako já vím, že Moses má jenom 79, co? Na střídačku, ne, instrukce. Zapusím na trenéra, jo? Odehraj si svoje. Ještě asistenci musíme dát. Taky trošku ovšem, ale Fabrega se tam... Ne! Modric? Sakra. No sakra. Ne! Fabrega! Stejně by to bylo offside. And the assistant of course has one chance to see it. Did he get it right? Tak, každopádně já potřebuji doprčit. Ronaldo je takovej rychlej, nevím. Do prdele! Ty vole, neva, 3-1 pohodo, maské znovu. Už ani já neoslovuje. Tak, co takhle kdybych to dělal zát tady, jo. To je hlavné. Hej, on už je tady Pedro místo Hazard, okej, ten je rychlej, aspoň. Teď byl úplně mega rychlej. On je fakt blbý, že já musím dát ten assist, no, takže naběhněte si. Hej, ale teď je to asi dobrý. Hej, prosím, jo! Nice!
Dobrý, tak my máme úplně nejlepší zapůsobení na trenéra. Super. But you've got to be there to score. You've got to be there to miss it as well, but he didn't. No slacking in these late minutes here. And the Pedro. Omyl. He's confident. Běž, Pedro. Nemůžete. Jo, běž. Běž. Musíš. Pedro. It's a quick break. Probing with the pass. Trying to pick out Alex Hunter. Ale no tak. Běž kam to. Já vím, že jsi hodně defenzivní. Ale běž ještě. Pojď, Hunter. Jo, tak dobrý. Nějak to ještě vešlo. Se tam. Tak. Hypnotéza. Budu dělat furt jiný oslavy, všechny, který znám, tak udělám, potom to budu nějak opakovat. Nevím, jestli Hunter je takový ten bohemnej, že umí dělat beko a tak, jako třeba Ronaldo. Jo, Hunter vlastně má hat-trick, ty vole, jsem blbej. Hat-trick, ty vole, nice. You could say really game over. Ej, ještě dostaneme míčudu. Počkej, dá nám ten Ronaldo ten dres, nebo ne? Jo, dá. Jak je stejně šťastný ještě. A dáš mi ho, nebo ne? A dáš mi ho, nebo ne? They've got through the semi-finals and they are in the final. It's wonderful. Hazard in the clear. Super, tak se podíváme na naše góly. Podíváme se na všechno, co je tady. Takže na Vasilu zákrok. Ten byl pěkný, no. Nebo tuto spíš měl být gól, to je spíš chyba Hazarda, než aby to byl jako nějaký mega zákrok. Tak. Nejhezčí gól asi tady ze všech. Taková byla jako nice. Hned takhle první gól a hned takhle pěkný. Jo. Tak další gól, to byl, jo, to ten, ta hlavička pěkná, nice. Dál, Edenovo gól. Jo, to byl taky moc pěkný gól. Teďkonc, Mosesova šance. No, on neuměl to, on neumí to dát po zemi, proto to nedal. Jde to Mas, dal gól. Jo, to je asi ten jeho gól, jo. To je ten jeho gol. Ještě Pedro s asistencem. A ještě Carvajal. A potom ještě tuta tyč, která mě úplně nasrala maximálně. Jak ještě spadl na ty kolena, taky já jsem debil. Ještě tu ten gol. Takový normál. Tak super, že to máme. Budeš tu nějaký něco? Budeš tě nějaký filmeček? Nějaká cutscéna? Nebo ne? Jasně, já chtěl číst. Jo, bude. Super. Well played. Hey, you really starting to make a name for yourself. Maybe you should come play for Real. Jo, teď by si spíš řekl za Juventus, ale v pohodě. Teď v tuto době by si řekl spíš za Juventus, ale v pohodě. Jo, nejlepší hráč na světě, sorry Messi. Tak, jakou máme povahu? Furt jí máme takovou, Tak, bonus za základní sestavu. Tak, už jsme trošku na přestup, už aby zaplatili, tak už jsme trošku drahší. Haha, 1,5, takhle se mi to fakt líbí.
ukončil, protože jsme dneska udělali docela dost toho. Určitě je to trošku delší než půl hočka. A jo, děkuji vám strašně moc, že jste dokoukali tohle videjko. Díky, že jste vůbec na tohle na nový díl, nebo na první díl z FIFA 18 vůbec koukali. Pokud se vám videjko líbilo, dejte like, toho si budu moc vážit, aspoň uvidíme, jestli vás tohle hra zajímá, ale k počtu tomu, kolik bylo hlasů, tak si myslím, že vás to zajímá. Potom mi dejte odběr, to budu moc rád, to bude fakt super. Za chvilku budu mít 50 odběratů, teď mám asi 47, takže očekávejte nějaké poděkování za 50 subů. A nejlepší věc, kterou byste udělali, je sdílení, tím mi úplně nejvíc pomůžete a za to vám budu moc děkovat. Díky, že jste videjko dokoukali, uvidíme se u příští FIFA 18 a prozatím, čau věc Minecraftáci.